Krásné dopoledne z pražského Strahova, kde vám i dnes po zimní přestávce přineseme přímý přenos z první ligy žen, tentokrát tedy z 11. kola. A to v utkání mezi Spartou a Pardubicemi, kde si asi nemusíme připomínat, kdo je velkým favoritem dnešního duelu. Nemělo by to tak teoreticky být o tom, kdo vyhraje, ale o kolik. Ale každý zápas začíná od nuly a pardubické hráčky si třeba přichystají nějaké překvapení. Tady máme sestavy na obou stranách. Nejprve tady hostující Pardubice v brance Eliška Krejčí, dále potom 13 Matějková, 9 Kupková kapitánka, 17 Potůčková, 2 Pražienková, 20 Mrázková, 19 Nechvílová, 3 Janíková, 7 Fialová, 14 Hrobská a s desítkou Vitová. Trenérem hostujících Pardubic je pan Kamil Kozák. Jsme také na sestavě domácích, kde se moc změn oproti podzimní části neudálo, až na jedno jméno, v brance Daniel Křižňák, dále potom 4 Bertholdová, 5 Kotrčová, 6 Dědinová, 9 Bartoňová, 10 Pochmanová, 12 Zontágová, 16 Ringelová, 20 Bušková, 33 Dlasková a se 34 právě nová posila Katrin Natalie Beckman, která by měla být univerzálkou, a hned je tady první šance tohle zápasu. No a málem jsme nečekali na gól dlouho, a ani tahle dorážka z kopačky Kateřiny Buškové nebude gólová, ale myslím si, že Pardubice hned okusili na začátek utkání, jakže to asi pravděpodobně bude vypadat. Jinak tady ze 34 Natálie Beckman nastupuje dnes v útoku. Po příchodu říkala, že se nemůže dočkat prvního zápasu, že chce pomáhat svému týmu k úspěchům. Tady je zmiňovala americká univerzálka po svém příchodu na Letnou. Jinak ty výsledky v rámci Sparty Pardubic bývají většinou hodně jednoznačné. Ten poslední zápas v září skončil 8-0 pro Spartu na půdě Pardubic. Předtím Sparta také vyhrála 4-0 v Pardubicích. A rok předtím dokonce 16-0. Jsou tedy zápasy z pohledu domácích zápasů Pardubic. Doma Sparta vyhrávala 9-0, 7-1, 7-0, takže i dnes se asi dá očekávat něco podobného, ale Pardubice přežily ty úvodní dvě minuty zatím bez obdrženého gólu. Hlavní sudí dnešního zápasu je Tereza Strejcová, asistentkami Zuzana Špindlerová, Markéta Bartoníčková. Pardubice teď nakopávají na útočnou polovinu, tam ale byla první připravena Aneta Dědinová, dobrá přihrávka. A Natalie Beckman, ta má dnes si myslím ideální příležitost na to zapsat svůj první gól v rámci nového klubu ligový. Protože těch balónů dopředu bude chodit 100% hodně. Sparta má za sebou třeba také pohárový zápas v čtvrtfinále, tam vyhráli 5-0, tam se právě už Natalie Beckman trefila. Že proto jsem úmyslně zmínil ligový zápas.
Pardubice prohrály v poháru se Slováckem 0-7. To konkrétně na začátku března. Práci teď bude mít Eliška Krejčí, která si dnes bez pochyby hodně zachytá to z Daniel Křižňák na druhé straně. Mám trošku obavy, aby nemusela být v permanenci díky svému individuálnímu pohybu. Teď ale přes jen zapojí do hry po přihrávce Petry Bertholdové. Se zkušená hráčka, která je důležitá. Už backman. Kateřina Bušková, prostrkávačka, která měla směřovat na Kateřinu Kotrčovou. Bylo to trošku delší, ale asi z těch obrázků vidíme, že bude jen otázkou času, kdy se nějaká ta finální přihrávka povede. Ten balon nedokázala zpracovat. Eva Bartoňová. Je ta Ringelová, která teď napadala, 33letá hráčka, respektive 34letá, ale na jejím pohybu to není absolutně vůbec znát, hodně rychlá, důrazná hráčka, která tady dnes to vypadá se postavila na úplný hrot Sparty, společně ji tam doplňuje tedy Natalie Backman a hodně vysunutá je také s pětkou Kateřina Kotrčová. Pardubicím úplně nepomohl včerejší výsledek, kdy Baník Ostrava dokázal v rámci ligy vyhrát. A tak už má 7 bodů. Pardubice mají zatím nulový bodový zisk. Aktuálně to tady s nimi nevypadá v letošní sezóně vůbec dobře. Baník včera totiž vyhrál s Lokomotivou Brno 2-0. Přihrávka na hraně offsideu, ale Dlasková v něm nebyla, může pokračovat směle k vápnu. Centr, který zatím odvrací pardubické fotbalistky. Bude to asi hodně o odkopech a důrazu. Přijde teď udělala Kupková, která odlavičkovala pryč, ale ten míč se zase hrne zpátky před pardubické vápno. Teď vysoká svíce za vápno. Loužení, které ale nebude znamenat žádné nebezpečí. Pardubice zatím drží 5,5 minuty ten nerozhodný stav. Zutágová, Bertholdová. Aneta Dědinová teď čeká na pohyb. Backman teď už byla v jasném offsideu. A to asi zřejmě vlastně bude největší potíž dneska. Načasovat ty přihrávky tak, aby hráčky v offsideu nebyly. Bude to také hodně o chytrosti pardubických hráček, jak moc často budou vystavovat do offsideu své protihráčky. Na domácí straně jinak tedy hlavním trenérem Pavol Gregora, asistentkami, respektive asistentkou je třeba také Lucie Martinková, ještě nedávná hráčka Sparty, tady ale centr na zadní tyč, ale tohle bylo poměrně z těžkého úhlu pro Anu Dlaskovou. Hráčka, která umí dávat důležité góly, trefila se třeba v tom finále poháru žen proti Slavii, když se dokonce vysílal na obrazovkách České televize. Jsme tam v podstatě také u toho s vámi. Tam ale pro Spartu měl hořký konec. Vyrovnání v rámci závěru zápasu a následně výhra slávistek na penalty. Dědinová, tohle už by konečně pro Spartu mohlo vyjít a první gól je na světě. Stalo se to tam dobře na pravou stranu a první gól tady zaznamenává Eva Bartoňová.
které se to tam vlastně trošku se štěstím odrazilo od Denisy Kupkové, no a Sparťanky jdou tedy do vedení 1-0. Eva Bartoňová, to je 30-letá hráčka, vůbec taky zajímavé jméno, protože v sezónách 19-20 a 20-21 působila v italském Interu Milán, kde odehrála 15 duelů, dala 2 góly. Takže rozhodně hráčka, která má zkušenosti na rozdávání. Pokud se podíváme na lavičku Sparty, tak ta je také poměrně zajímavá. Márková, Čank, Kožárová, Pavlenová, Polcerová, Urbancová, tyhle všechny hráčky mohou nastoupit ještě na hrací plochu. A tady je právě vidět ta střídačka pražské Sparty. Nicméně světla tu malá naděje, kromě slunce, které teď je nad Strahovem, tak i rohový kop pro pardubické fotbalistky. Všem tímhle způsobem si Pardubice nevytvoří zajímavou šanci. Ten center tam absolutně nesedl. Kateřině Vitové, která rozehrávala tu standardku. Tak aktuální tabulka se má tak, pokud Sparta dotáhne tenhle zápas. My se teď ale věnujeme ještě téhle šanci. 2-0. Krásně to tam Sparťanky udělali. Kateřina Kotrčová tady nemohla pohrdnout tou nabídnutou lahůdkou, kterou jí tam naservírovala její spoluhráčka z pravé strany. Tady se už opravdu jen budou sčítat góly. Tady to nebude o tom, jestli Pardubice náhodou nedokáží něco vydolovat. Ale perfektní práce z pravé strany. Z toho tady druhá branka Sparťanek. 10. minuta nám aktuálně skončila. Tak abych se vrátil k té tabulce, tak pokud Sparta dnes vyhraje, bude na 28 bodech, což ovšem znamená ztrátu na Slávii 5 bodů. Takže Slávia v rámci včerejšího utkání porazila Liberec 4-1. Se trefili dvakrát Čevičková, dvakrát Meklaglinová. Tohle bude zřejmě další šance. Nadlasková předloží balón Markétě Ringelové, ta si sice obejde golmanku, ale dostala se do nevýhodné střelecké pozice a následně její zpětná přihrávka do vápna už nebude mít gólové parametry. Ale dobré prostrčení z levé strany od Anny Dlaskové si zaslouží pochvalu. A tohle bude hodně těžký úkol třeba pro Michalu Nechvílovou, která hraje na hrotu, bude neustále běhat bez míče. To obrana Pardubic, ta si nemůže stěžovat, že by si dnes nezahrála. Ono v podobných zápasech také bývá problém na všech úrovních, že si hráčky nebo hráči chtějí dát prostě co nejvíc gólu, protože těch příležitostí tam na to je hodně. Sparta ale tímhle směrem zatím dnes vůbec nejde. Hraje kolektivně. A když už je možnost přihrát volné spoluhráčce, tak to Sparťanky využívají. Samozřejmě hodně často to bývá hlavně v nižších soutěžích, protože v těch nejvyšších už mužských či ženských zas tak často nejsou výsledky hodně vysoké. I když ženské lize celkem ano. A tohle byla obrovská šance, které tuším byla znovu Eva Bartoňová, která se ale nedokázala tentokrát hlavou prosadit. Ale rána z druhé vlny už nebezpečí znamenat nebude, skoro tady zatím stále zůstává 2-0 pro domácí. Vynáru.
pro sebe. Sama, sama, sama. Druhá, druhá. Půjde, Perču. Daniel. Počkej. Vylez, vylez. Pojďte po sobě. Lévo, lévo, lévo. Věď, jo. Nahoru, počkej. Sen, sen. Na 48 brankách, tak je aktuálně Sparta v letošní sezóně. 6 obdržených, to pro porovnání Slavia dostala gól jen 2. A právě na derby pražských hest, tak se můžete společně s námi těšit příští týden, v sobotu od 14 hodin. Tak v Horních Měcholupech na domácím stánku Slavia právě přivítá Spartu. Že jste srdečně zváni na tenhle velký svátek ženského fotbalu každou sezónu. Je tohle pochopitelně stejně jako v mužské soutěži ten největší zápas. Nejvyšší české fotbalové soutěže. Pochmanova. Zkusí to na přední, tady je sice zásah Elišky Krejčí, ale neměla teď aktuálně tak dobrý přehled o konání, protože ten balon šel zjevně vedle. Její pravé tyče nemusela tedy aktuálně vůbec zasahovat. Pro jistotu tedy ale gólmanka hostujícího celku vyrazila na roh. Kateřina Bušková zkouší točit ten balon do branky a tady to byla těžká práce. Znovu pro Elišku Krejčí, protože ten balon by se snesl na tu zadní tyč. To můžeme vidět ještě jednou, perfektně kopnuté. Zatím to ale tady gól na 3-0 neznamená. Tokrát varianta na krátko. Možná nějaký nacvičený signál, Beckman, přihrávka do druhé vlny, Zontágová ocentrovala, Pochmanová, Bertholdová a Bartoňová, která na levé straně vidí. Právě Anetu Pochmanovou, ta umí, oběma nohama to teď prokázala. Ještě Petra Bertholdová, její šajtle, která ale ke smule domácí stoperky byla moc po zemi. Pochmanová, Beckman, pěkná narážečka, Denisa Kupková umí být důrazná, tady to ale úplně neprokázala, Ringelová šikovně pouštěla za sebou, cítila tam možná nějakou ze spoluhráček, nicméně nakonec bohužel pro Spartu tam nikdo v rudém nebyl. Tak zase chvilička oddechu pro hostující celek. Tak pardubické fotbalistky i hned po odkopu zase ztrácí míč. Kateřina Bušková tentokrát ale nevyzrala na Nikolu Pražienkovou. Pardubice se taky můžou vydat směrem dopředu. Kateřina Vitová všem v souboji proti dvěma zatím neuspěla, ale teď se může vrátit zpátky k balónu. A také centr, který ale pouze jednoduše zaměstná. Daniel Křižňák. Už je 27letá kanadská golmanka. Lasková teď v offsideu nebude moc pokračovat. V tomhle slibném útoku.
hrajte, hrajte. Zatím možná dvakrát pardubické fotbalisty byly na útočící polovině, no dokonce získali roh. Celé bohužel nepodařilo rozehrát dobře. Dědinová, Zontágová a vedle sebe má Puchmanovou hodně volného prostoru také na levé straně pro Anu Dlaskovou. Ty se mohla vydat i směrem do vápna, ale dobře. Teď odstála pardubická obránkyně a následné souboj u lajny. Zlesková vybojovala autové vazování, ale jinak dobrá práce Andreje Matějkové, která tam bojovala do poslední chvíle. Zlesková si teď narazí Liškou Zontágovou, ale ta nepropálila obranou tvrz. Mrázková. Konec je pískán útočný faul, respektive obrany. Pardubice budou muset chtít využít každou malinkou drobnost, kterou dostanou na útočné polovině, protože sami vidí, že toho balónu na svých kopačkách si moc neužijí. Válně Pardubice pouze na 5 vstřelených brankách. Dosavadních 10 zápasů, za to v kolonce obdržených jich svítí teď už 52. Bohužel pro ně góly asi ještě budou v dnešním zápase přibývat. Montágová, tady dobré prostrčení na Ringelovou a Beckman, už tam je na středu hřiště Natalie Beckman. Nedá zatím svůj první gól v nejvyšší české ženské soutěži. Už jsem zmiňoval, trefovala se v poháru proti Plzni. To byl její první soutěžní zápas, ale v lize stále čeká, nicméně předpokládám, že se ještě do nějaké zajímavé situace ještě může dostat. Kateřina Bušková, opět její rozehrávka, tentokrát na malé vápno. Pardubické fotbalistky odkopávají směrem z vápna. Tak v rámci případných přípravných duelů Sparťanky odehrály od ledna 5 zápasů. Nejdřív přišla prohra s Norimberkem 4-3. Potom porážka od Wolfsburgu 10-0, ale to je samozřejmě tým top extra třídy. Potom výhra z Puškáš Akademie 6-0, také výhra nad maďarským Győrem 2-0 a 3-2. Výhra proti Liberci a jak už jsem zmiňoval, výhra 5-0 v poháru z Plzní. Tady je další nedorazy ve vápně, ale Pardubice to zase zvládají. Ještě Eva Bartoňová vrací do ohně. Tartoldová prodlužuje za sebe a asistentka na pomezí teď signalizuje offside. Pardubické hráčky tedy budou osvobozeny pro tenhle moment. Samozřejmě vidět už i v oficiálním zápise, že tam je na obou stranách pochopitelně úplně jiný rozpočet na ženský tým. Tímco na straně Pardubic ve funkcionářích a pořadatelích vedoucí trenér Masera, trenér brankářů, tak na straně Sparty vedoucí trenér, 2 asistenti, lékař, zdravotník, trenér brankářů a dokonce kondiční trenér. Takže opravdu těch pozic je tam
na straně Sparty hodně, ale pochopitelně i to zázemí. Případně tady na pražském Strahově je parádní, no ale jinak domácí zápasy Sparťanky hrají na Střížkově, kde je přírodní plocha. Tam rozhodně je útulnější než tady na Strahově, kde se hodně často fotbalistky musí potýkat s větrem, který je tady v tom otevřeném prostoru kolikrát hodně silný. Strčení najevu Bartoňovou tady by ale měla být první. Liška Krejčí a také, že se tak stává. V polovině 24. minuty, tedy skóre zatím 2-0 pro Spartu. Musíme tady asi podotknout po tom, co jsme viděli po 30 sekundách. Jsme čekali, že to klidně bude větším rozdílem. Pardubice se zatím ale celkem dobře drží. Vidíme, co tahle akce Ringelová dnes už po druhé pouštěla mezi nohama. Ale taktéž po druhé žádná z jejich spoluhráček nebyla připravena na to zakončit balon. Kus teď o zajímavou standardku. Tak dostanou Sparťanky Pochmanová, Zontágová a také Kateřina Kotrčová připraveny na případnou razantní střelu. Co teď, Eliška Zontágová rozehraje nakrátko a Sparťanky z toho nakonec nezakončí, ale ani nevybojují rohový kop. Tak mělo by to, nebo mělo to být pochopitelně překvapivý tah. Ale nakonec možná Sparťanky překvapily sami sebe v tenhle moment. Znovu Eliška Zontágová, teď tam je hodně otevřeno na levé straně. Tady ale bude mít co dělat Markéta Ringelová, aby vůbec udržela balón na hrací ploše. To se jí nakonec daří, i centr. Tady směřoval do vápna, vypadal nebezpečně, ale Sparťanky v těch posledních minutách bojují s tím, že jsou opravdu neustále nastěhovány na útočné polovině a před vápnem či brankou pardubické golmanky je zkrátka hodně husto. Sparťanky jinak v posledních sezónách ve stínu svého největšího rivala ze Slávie. Slávistky v podstatě v posledních letech vyhrávají všechno, co je možné, i včetně už zmiňovaného poháru, který a se říct Sparťankám protekl mezi prsty. Tedy na tom finálovém zápase bylo zajímavé, že v 95. minutě vyrovnávala za Slávy Tereza Kožárová, která o pár měsíců později přestoupila do Sparty. Takže i to je trošičku mrzuté, byť Tereza Kožárová je původně Sparťankou, už za Spartu hrála, ale teď několik let působila ve Slávy, kde dávala hodně branek. Zahrála si se slávistkami pochopitelně i Ligu mistryň.
Všem dnes tedy zatím na lavičce náhradníků. Lasková teď nemohla vlastně dělat nic moc jiného, než to zkusit stlumit hlavou. A zatím musím říct sympatický výkon pardubických fotbalistek. Přes ten hodně nepovedený úvod, kdy tam Spartianky měly těch šancí několik, tak pojďme si říct v posledních 5 minutách žádná gólová šance. Tady už je, ale Natalie Beckman, rodačka z Aurory v Kolorádu, která tady přišla s velkými ambicemi, a tohle byl nádherný centr a zakončení Evy Bartoňové. Která dává svoji druhou branku v dnešním zápase. Tohle byla fotbalová paráda. Anna Dlasková krásně nacentrovala a Eva Bartoňová si krásně naskočila na ten centr a nedala gólmance. Elišce Krejčí absolutně žádnou šanci. Nikola Pražděnková, té tam bohužel scházelo několik centimetrů navíc. Tu zpětnou přihrávku na Annu Dlaskovou tam zaznamenala Natalie Beckman. Kdyby vše fungovalo v rámci hokejových pravidel, tak si připsala vlastně takovou druhou asistenci. Hráčka, která přišla do Sparty z týmu Portland Thorns, ale taky za Denver Pioneers. Svoji školní kariéru odehrála v Grandview High School Wolves. Jen 157 cm vysoká, aspoň tady podle Wikipedie, je tahle ta americká hráčka. A Bartoňová jinak Spartu hrála v sezóně 21-22 naposledy. Ale vypadá to, že dnes si opravdu obula střelecké kopačky. I dobře se řídila hlavu, protože ten druhý gol byl taky parádní. Teda Berdoldová teď ukázala dobrý důraz, když hned na dvakrát prošla skrze protihráčky. Beckman ji hned vazuje nad Laskovou. Berdoldová vedle sebe má Kotrčovou, tady Dědinovou, mluvám se, a ta to prostě zkusila na bránu její, ale nedůrazná a nepřesná střela nebude znamenat čtvrté lovení balonu ze sítě pardubické gólmanky. Možná sami slyšeli, že se hrálo tělem podle hlavní rozhodčí. Sparta to tady může otočit opět do lajny, ale tohle bohužel na tom umělém trávníku odskočí úplně jinak než na přírodní trávě. A vlivem toho Anna Dlasková nemůže zasáhnout. Pochopitelně i s tímto musí fotbalistky počítat, když jsou určitě z přípravy té zimní zvyklé, hlavně na umělé povrchy. Ale zkrátka ten odskok balónu je úplně jiný. To je ještě celkem dobře, že nepršelo před dnešním zápasem, protože potom ten odskok na umělé trávě balonu je opravdu obrovský.
tedy panují celkem dobré fotbalové podmínky. Aktuálně v Praze 10 stupňů, občas vysvitne sluníčko. Na to, jaké teploty opět byly v minulých dnech, tak si myslím velice dobré. Tak brankářka Sparty teď aktuálně vytažena skoro až na půlce. A jak jsem zmiňoval, individuálně se tam stará o prohřátí svého těla, protože fotbalové dění zkrátka jí dnes moc nezaměstnává a asi ani zaměstnávat nebude. Kdo bude zaměstnaný, tak to bude zřejmě Liška Krejčí v brance Pardubic. Bušková rozehrává nakrátko, Bartoňová vrací Zontágové, za to ještě stihne. Znovu Bartoňová. Strkává na Buškovou, ale nedokázala ten balón protlačit až do vápna. Akce Sparty může stále pokračovat. Zontágová a její. Spíše pobídka na centr, ale Liška Krejčí tam byla dřív, dostala ještě zřejmě. Také od Kateřiny Kotrčové naloženo. 11 minut zbývá do konce základní hrací doby první půle. Sparťanky zatím pohodlně vedou 3-0. To jsou ovšem ty výjimečné momenty, kdy se pardubické hráčky dostanou na útočnou polovinu. Nejvíce ale zatím dnes vybojoval jeden roh přímo do boční sítě. Také centr přímo do náruče sparťanské golmanky. Tady se roh bude kopat na druhé straně. Nový kop rozehraje Eliška Zontágová z pravé strany. Dobrý obranný zákrok Pavlíny Hrobské. A teď to vypadá, že se pardubické hráčky ubrání. Všem tahle nepřesná přihrávka tomu úplně nepomohla. Michála Nechvílová nesklepla moc dobře, tady byla faurovaná Petra Bertoldová a tohle bude, troufnu si říct, ještě zajímavější standardka než ta zhruba před 5 minutami. Důležité je teď pro Spartu, aby Petra Bertoldová byla v pořádku. Kateřina Bušková zkusí to, ale tohle nebyla přesná rána. Pardubice tady stále prohrávají o 3 branky. Ještě ke střelkyně dnešních dvou branek Eva Bartoňová a za sebou také slavistickou minulost, a to mezi lety 2016-2019. A je taky hodně zkušená na mezinárodním poli, protože v rámci
seniorské reprezentace žen má 55 zápasů. Skutečná zkušenost na straně Sparty a v rámci těch dvou zakončení si myslím, že to dnes jednoznačně prokázala. Tady je hodně rychle rozehraný aut na Anu Dlaskovou. Šubertová. Tohle by neměl být roh, pokud míč doskáče až za brankovou čáru. To se ale nestává, místo toho je tu krásná branka, kterou dává Natalie Beckman a je to její tady premiérová trefa. České nejvyšší fotbalové soutěže udělalo to velice ladně a hlavně efektivně dokázala zakončit americká hráčka za 34 na zádech. Zda měla na zádech Denisu Kupkovou a podívejte se. Nechci asi úplně říct, že si schválně nadhodila ten balón, protože bylo vidět, že placírou zpracovávala spíš ten balón, jí tak ideálně nadskočil, že americkou hráčku pochopitelně napadlo, že bude ideální rovnou vystřelit. Tak se rodačka z Aurory v Kolorádu dočkala přeci jen první branky v rámci první ligy žen a doufá, že jak těch úspěchů, tak branek bude přibývat. Samozřejmě spartianský ženský tým tak vlastně skoro každý půl rok přivádí nové zahraniční posily. Některé se zde uchytí dřív, některé třeba už po půl roce jdou pryč. Můžeme třeba zmínit Žaleku nebo i další hráčky, které se tu úplně nechytily. Třeba ale Lauren Chang, ta je dnes sice na lavičce, ale jinak jasnou členkou základní sestavy Sparty. Brankářka Křižňák, který také zůstala. A jinak tam už dneska kromě Beckman, Křižňák a Changové žádná zahraniční hráčka není. Pokud se podíváme na včerejší sestavu Slávie, tak tam byly hned tři Američanky. McLaughlin, Stackpool a Shao. Na lavičce potom hned čtyři cizinky, takže na straně Slávie je to více mezinárodní. Tady ten míč propadne k Evě Bartoňové, je to hat-trick. Téhle zkušené hráčky, jak už jsem zmiňoval, 55 startů. V českém národním týmu žen také hrávala i za Inter Milan, také za Slávy, ale všechno to vzniklo tady ve Spartě, kde fotbalově tedy začínala hlavně profesionálně mezi lety 2009 až 2016. Ale úplně celé to v mládeži u téhle hráčky začalo. Ve sportovním klubu Studenec potom pokračovala z lety 2004 až 2009 v Hradci Králové, rodačka z Jílemnice. Tady dnes dokázala zaznamenat hat-trick. A to je teprve první poločas, jestli jí trenér Gregora nechají na druhou půli, může si navýšit velice dobře ten gólový účet. Pardubické hráčky, ale dost možná bude potřeba přesvědčit o poločase, o vůbec nějaké motivaci hrát tenhle zápas. Tady v mírném offsideu Natalie Beckman. Aspoň tady na první pohled to tak jednoznačně nevypadalo, ale ono je to vlastně celkem jedno. Pomezní zvedla praporek nad hlavu. Pardubické hráčky budou rozehrávat, teď si tam celkem troufla. Kateřina Vitová také, že hned přišla o balón. Je tu další balón na Natalie Beckman, která je podle sudí opět v offsideu. I tentokrát to tady bylo hodně na hraně, ale opravdu takhle těžko soudit na první dobrou. Jedině museli mít k dispozici zrovna opakovaný záběr z téhle akce, ale už jsem zmiňoval v předešlém případě.
je odmáváno, odpískáno. Zápas se tady stejně pokračuje dál, ať už to offside byl či nebyl, a Natalie Beckman zkrátka bude muset lépe hledat ty pozice, z kterých může jít dopředu. Teď ale Beckman ztratila v souboji a je tu možnost pro pardubické hráčky na pravé straně volna. Barbora Mrázková může ocentrovat, no a podívejte se, přeci jen zajímavá možnost, kterou tam měla Michála Nechvílová, ale branka Pardubic toho nebude. Nicméně obrovská příležitost. Můžeme říct, možná i lehké zaváhání brankářky Křižňák, protože ten balón čel do jejího prostoru nebyla moc důrazná, ale může to všechno být dáno tím, že Křižňák v podstatě celý poločas nemá žádnou práci a pak tam jednou přijde. Povíle nebezpečný centr, nicméně pardubické hráčky si tedy můžou přepsat první šanci. Tohle je Natalie Beckman, tentokrát to offside není. Přihrává na druhou stranu a je z toho. Gól pro Elišku Zontágovou. Tam ještě reklamoval asi hostující trenér offside. V tomhle případě si myslím, že tady Natalie Beckman v něm v žádném případě nebyla. Eliška Zontágová to měla hodně jednoduché už v tom zakončení. Poločas tedy nakonec jen skončí opravdu hodně vysokým rozdílem 6-0. No a pochopitelně tam pro pardubické hráčky hrozí i dvojciferné skóre, které se může klidně naplnit. Martoňová. Tohle už je závěrečný hvist hlavní sudí Terezy Strejcové v rámci 11. kola první ligy žen. Ak Sparta vede po prvním poločase nad Pardubicemi 6-0. Třikrát skórovala Eva Bartoňová. Tady se konec konců na všechny ty gólové momenty můžeme podívat. Tohle je první branka Evy Bartoňové, kdy to opravdu krásně zavěsila na zadní tyč. Potom se dostáváme do téhle akce, kdy skórovala Kateřina Kotrčová. Tohle už je další branka. Eva Bartoňová dala svou druhou v zápase. Chválit musíme tenhle exkluzivní centr Anny Dlaskové. Tady už budeme sledovat gól Natalie Beckman. Já si to hezky nadhodila a následně zavěsila přímo pod břevno. Dobrá kombinace, ale Spartianek ve velkém pokutovém území. Následně tam přišel tenhle balón a hat-trick Evy Bartoňové, asi nejjednodušší z těch tří gólů, které zaznamenala. No a v závěru poločasu ještě takhle Natalie Beckman přichystala balón Elišce Zontágové, která dala gól, který znamená tady aktuální stav 6-0 pro Spartu. Se k vám pochopitelně přihlásíme i na startu druhého poločasu. Není nic hezčího než dětský úsměv. Je mnoho způsobů, jak ho vykouzlit. Známe ten jeden. Fotbal. Tisíc důvodů k úsměvu. Více na můj první gól.cz.
Náš fotbal má smysl. Je jedno, s jakým míčem se hraje. A je jedno, na jakém hřišti. Má smysl vozit kluka na trénink. Má smysl váčit skrtky. Má smysl vyběhnout, když by psa nevyhnal. Má smysl předávat své zkušenosti. Má smysl podporovat svůj tým jako fanoušek anebo jako sponzor. Jsme jedna velká fotbalová rodina, která dává této nádherné hře smysl. Vrátit se k fotbalu má smysl. Máš rád, když si můžeš jen tak zaběhat? Máš rád luxus? Rád si o víkendu přispíš? Rád chodíš do divadla? Máš rád vyváženou stravu? Nebo když se o tobě hezky mluví? Rád se dočkáš uznání? Máš rád pěkné počasí? Ne, já mám rád fotbal. Miluješ fotbal? Pomoz mu a staň se rozhodčím. Přidej se k nám na chcipískat.cz. Thank you.
hodně. Dobrý. Jo, dobrý bok. To říkám, jsme ti říkali včera, nechci vychovat. Jo, dobře, ale aspoň proteč. No, přesně jak Niko už potřeboval. No, zatím... Tak já to dám, protože to je to, co dám.
A vítejte u startu druhého poločasu 11. kola první ligy žen. Utkání mezi Spartou a Pardubicemi. To zatím po prvním poločase je tedy 6-0 pro spartianské hráčky. Hlavně hat-trickem zazářila Eva Bartoňová. Hráčka, která se jinak i pravidelně umísťuje v rámci ankety fotbalistky roku do 10. místa. Se zkušenostmi i z Interu Milán, tady dnes prokazuje své kvality. Její oficiální post podle webu tak je levá obránkyně, ale v dnešním zápase tady neplatí a jak se tak dívám, Eva Bartoňová už ani na hrací ploše není. Do ní naskočila s 18. Radka Paulenová. Bartoňová tedy svůj střelecký účet dnes už nerozšíří. Nicméně lze také očekávat příchod dalších hráček. Tady se tam rozsvičují, je tam třeba Čank, je tam Polcarová. A tohle je pokus Anety Dědinové, ale tady je Nikola Pražienková. Ještě to stihne předtím, než se bude pískat rok. Ringelová vybojovala balón, ale pardubické hráčky se osvobodí odkopem do autu. Centr, který míří až na zadní tyč. Manová tak jemně přizvedla Natalie Beckman. Tak už se k balonu nedostane. Ta už neskorovala také jednou. Už jsem zmiňoval, jim posledním angažmá byl Portland Thorns. Všem rodečka z Koloráda měla fotbalové úspěchy už v mládí, kdy z Gradvy High School vyhrála třikrát celostátní soutěž a na tyto skvělé výsledky navázala i na univerzitě v Denveru. Tam jako levé křídlo sbírala nejen góly, ale hlavně asistence, protože ve 83 duelech v Denveru měla 21 branek a na 47 dokázala přihrát. Navíc během tří sezon byla dvakrát nejlepší útočnící sezony Summit League, kterou hrají univerzity z 8 států USA. Takže tolik ještě k Natalie Beckman. Já byla na testech ve Spartě před několika týdny, ale nakonec se trenérovi zalíbila herně natolik, že už v Praze zůstala. Pardubické hráčky také měly v průběhu první půle jednu zajímavou možnost po nedůrazu po centru brankářky Křižňák, ale nedokázala Michala Nechvílová skórovat. Rozehraný aut ze strany Sparty, tahle prostrkávačka do vápna nevyjde, ale Bušková ještě může pokračovat v tomhle snažení dál, ale se téhle hráčce nepovedlo. Kateřina Bušková se jinak vrátila z Liberce, kde působila. V 17 zápasech tam zaznamenala 3 branky. Tady se hrát dál nebude, protože míč už byl
mimo hrací plochu. A je ta Dědinová, už to tam zkrátka nestihla. Balistka, která s fotbalem začala v Dolních Bytech, následoval přesun do Příbramy a z ní do Slávie mezi lety 2011 až 13. Aneta Dědinová působila na půdě u hlavního rivala a její první spartianské angažmá tak začalo v roce 2013. Poté ještě hostovala v Bohemce, znovu odešla do Slávie a v létě 2020 se opět vrátila do Sparty, tahle ta důrazná obránkyně. Každopádně my stále čekáme na první šanci ve druhé půli. Tohle Ringelová měla to z těžkého úhlu, že z toho vlastně vydolovala možná to nejlepší, co mohla. To bylo, že trefila branku. Dobrý zákrok Elišky Krejčí, která si teď ale pohlídala tu přední tyč velice dobře. Centr velice dobře rozehraný na Buškovou, ta ale trefí pouze Andreu Matějkovou, která tam byla připravená blokovat tuhletu střelu. Tokrát centrovaný balón. Jedinová se neprosadí, tohle je offside, ve kterém je Natalie Beckman snad už po čtvrté v tomhle zápase. V offsideu tahle americká hráčka, o které jsme si toho dnes už řekli opravdu hodně. Nicméně myslím si, že hned takhle v prvním jarním zápase nám pohybově ukázala, že je rozhodně nadaná a že by mohla Spartiankám pomoct. Postupně možná stahovat ten náskok Slávie. Ale aktuálně bude i po tomhle zápase pětibodový. První lize žen hold stačí z 10 zápasů jeden zápas remizovat, jeden prohrát a už je z toho takovýhle náskok vašeho největšího rivala v boji o titul. Slávie to zatím má i po včerejšku. 11 zápasů, 11 výher. Pokud chce tady Sparta pomýšlet na titul, nesmí ten příští zápas prohrát. Samozřejmě pak se hraje ještě nadstavba. Ale těch kol v rámci první ligy žen zkrátka není tolik, protože první liga obsahuje opravdu jen 8 týmů. Znamená základní část pouhých 14 kol a vemte si, že dneska jsme v 11. A je to vůbec první jarní kolo, takže ten formát je opravdu hodně krátký. Následovat ale ještě, jak jsem zmiňoval, bude nadstavba. Volného prostoru pro Markétu Ringelovou a její centra, který mířil přímo na stoperku Pardubic ještě. A Pochmanová, která to ale nedokázala vyřešit. Úplně o titul, jinak potom ještě je dalších 5 zápasů, takže sezona, byť se to může zdát, ještě bude poměrně dlouhá, po dnešním kole ještě 3 zápasy, potom tedy 5 zápasů nadstavby, takže 8 duelů ještě čeká první ligu žen, než některý z týmů zvedne pohár nad hlavu. Bertoldová. Aneta Pochmanová.
Backman, ta si teď zběhla hodně do hlouby pole, ale znovu prokázala svůj cit pro hru. Loubáček směrem dopředu, offside mávaný. To je situace, která je ještě častější než střelené branky. Chází to pochopitelně z toho obrazu hry, který Sparta nastolila. Je to velký tlak po celý zápas. Dá se říct, je takové pasáže, kdy vlastně ty branky padají, protože do 10. minuty byly rovnou dvě, potom jsme si na další počkali 19 minut, do 29. minuty a pak během 6 minut v závěru první půle tři góly, 39., 41., 45. minuta. Znamená, Pardubice tam rozhodně mají světlé minutáže, kdy dokáží celkem obstojně bránit. Tohle je odkop, který se lehce krejčí, příliš nepovedl, ale nakonec zakládá akci Pardubic, která ale netrvala příliš dlouho. Aneta Pochmanová velice důrazně získala ten balon pro Sparťanky. Dlasková, její pokus zpětně najít Pochmanovou, tady už ale bude zbytečný, protože ta přihrávka byla příliš dlouhá. Ta Pochmanová, tak ta patřila již v mládežnických kategoriích Sparty k oporám týmu. Ve svých 16 letech debutovala v A týmu žen a v roce 2017 odstartovala na mistrovství Evropy do 17 let. Nyní již patří i do reprezentace Ačkových žen. Hráčka, která se nám tady před chvílí objevila v detailu na obrazovce, tady už je ale Zontágová, Ringelová a Radka Paulenová, která se tedy ale nedostala do ničeho důraznějšího. Hráčka, která naskočila do druhé půle. Ročník 2002, takže velice mladá fotbalistka. Ale tady několikanásobné střídání na straně Sparty. Vypadá to, že ne čtyři fotbalistky přijdou na hrací plochu, co jsem tak viděl. S osmičkou Anna Bárková. S šestkou končí Aneta Dědinová. Ale přijde také Lauren Chang. Vypadá to, že odejde ještě Beckman, odejde také Bertholdová. Teď se přiznám, že jsem všechna ty střídání ani nestihl zaregistrovat. Takže vidíme tam Changovou, vidíme tam 100% také Barkovou, o tom jsem už mluvil. A ještě tady další dvě fotbalistky, které rozluštíme tady až během přenosu. Každopádně Barková a Cheng, to jsou hráčky, které naskočily 100%. Vypadá to i na Barboru Polcarovou, kterou tam vidím s 11. A Tereza Kožárová, pochopitelně. Takže takhle to máme kompletní. Čenk, Paulenová, Kožárová, Polcarová a Bárková. To jsou hráčky, které naskočily do druhého poločasu, respektive Paulenová už v jejím počátku. Několikanásobné střídání tedy. A samozřejmě veliké nebezpečí pro pardubické hráčky, protože Tereza Kožárová pravidelně patří mezi nejlepší střelkyně nejvyšší ženské soutěže a už dresu Slavie nebo Sparty dokáže dávat opravdu veliké spousty gólů. Je to také samozřejmě hodně dáno tím, že jak Slavie, jak Sparta hodně často vyhrávají vysokými rozdíly. Hrát tady v těchto týmech v útoku je vyloženě za odměnu, protože těch nastřílených branek tam máte k dispozici opravdu hned několik. Ale všeho ještě šla také dolů Eliška Zontágová, tu už také na hrací ploše nevidím.
No ale zatím tady 14 minut druhého poločasu bez vstřeleného spartianského gólu. Je tady zatím dobrý počin od pardubických fotbalistek ve druhé půli. Pochmanová. Nová nachází Potrčovou a následný hodně tvrdý centrany Dlaskové z pravé straně. Bárková teď zkoušela najít Čenk, ale taká je šikovná hráčka, hlavně univerzálka tady pražské Sparty nedokázala tady už zasáhnout. Čenk dokáže zahrát jak v obraně, tak v útoku. Dávala i důležité góly, třeba na hlavním stadionu Sparty v derby rozhodla jediným gólem tehdy o výhře 1-0 Sparty. Ale jinak velice šikovná fotbalistka, která už to několikrát v rámci české nejvyšší ženské soutěže předvedla. Malou chvíli to vypadá i to, že pardubické hráčky osvěží sestavu. Ale tady ojedinělá standardka, kterou se pardubické hráčky můžou dostat do zakončení. Lasková ale nepustila Fialovou k balónu. Ringelová zpracovává na hruď, ale následně právě od ní putuje ten balón do zámezí. Pardubice zabrali ve druhé půli. Pochopitelně ta motivace Spartanek není teď aktuálně taková, jako v prvním poločase. Ze hřiště jinak tedy odstupuje s trojkou Lucie Janíková na straně Pardubic. S osmičkou se na závěrečnou zhruba půl hodinku podívá Denisa Neradová. 22letá fotbalistka. Aspoň tedy 22. narozeniny oslaví až v září. Aktuálně 21 let je téhle fotbalistce, kterou teď můžeme sledovat. 63. minuta ve svém závěru a Pardubice můžou vazovat na útočnou polovinu. Vína Hrobská zabojovala a přeci jen to bude zajímavá možnost pro Pardubice na to, jak třeba skórovat. Ne. Zajímavá šance, která ale nakonec skončí náručí golmanky Křižňák, ale je to vlastně už druhá příležitost během zápasu. Dobře to tady udělala Tereza Fialová, ta následná přihrávka byla také dobrá, ale zkrátka tam chybělo trochu toho štěstí pro Pardubice. Kužárová vybízí ke sprintu Ringelovou, ta tam bude určitě rychleji. Ražianková teď už jen tak stínuje spartianskou hráčku s 16 na zádech, ale dokázala projít do vápna. Dává pod sebe Paulenová, ale nemá absolutně prostor vystřelit. Spartianky tady budou zahrávat roh na začátku 65. minuty. 20 minut tedy drží Pardubice ve druhé půli. Skóre 0-0. Otázka je, jak to bude se silami. Spartianky tam mají takřka polovinu sestavy obměněnou, tím, co Pardubice střídali jen jednou a to samozřejmě může hrát v závěru zápasu roli. Tenhle roh ale také nebude gólový. A roveň tady jen také domácí trenér Gregora, který se připojil k týmu v listopadu
trošku zariskoval, protože v případě zranění jakékoliv spartianské hráčky budou muset Spartianky dohrávat o 10. Což samozřejmě vzhledem k tomu výsledku není žádný velký risk, ale většinou se nechává to minimálně jedno střídání na závěr zápasu. Pochmanová. Dobrý náběh Polcarové, ale tato tady nestihne. Dobře, byla tlačena Terezou Potůčkovou. Spartianky tady můžeme říct klidně, ten výraz se zatím poměrně trápí ve druhém poločase. Přijde mi, že Pardubice se trošku víc zatáhly proti první půli, nehrají tak vysoko. Tím pádem tam nevznikají ty prostory pro ty průnikové přihrávky, což byl problém pro pardubické děvčata v první půli. Když se ale přeci jen Kráně dostane. Radka Paulenová, ale skvělý zákrok. Lišky Krejčí bude znamenat další roh. Mě to tam skákalo, spartianské hráčce, tak se do toho opřela. Rozhodně to nebyl vůbec špatný pokus. Centr už teď míří do vápna, Kupková prodloužila na svou vlastní branku, nakonec to bude roh z druhé strany. Jsem si tak chvíli říkal, že se žádná ze Spartianek nemá k exekuci toho rohu, ale protože Bušková s Čangovou tam budou vymýšlet asi nějakou rozehrávku na krátko. Všem na vápně aktuálně nikdo není. Tohle ale bylo dobře sehráno až na tu konečnou přihrávku. Ta nebyla dobrá. No a pardubické hráčky mohly jít do breaku, to by ovšem Nechvílová musela přihrát lépe a také tady Aneta Pochmanová, která to zkusí, ale střela rozhodně gólové parametry neměla. Pardubice se stále drží zuby nechty. Už 22 minut bez obdrženého gólu. Nakonec přijde další střídání s 19. na straně Pardubic, odejde Michaela Nechvílová. 23. nastupuje Veronika Hýlová. Z některých zápasů známe, že je velice důraznou hráčkou, kterou asi spartianské obránkyně neuvidí rády, protože ona i při napadání dokáže hodně ostře zajet do protihráčky a mohlo by se tak stát, že to ještě spartianské obránkyně bude bolet v závěru zápasu. Od Vereniky Hýlové, ale aktuálně Spartianky zažehnaly rodící se nebezpečí. A Veronika Hýlová i hned napadá Dlaskovou. Ringelová ta už může být v této fázi zápasu poměrně unavená, dostala tam velké množství přihrávek do prostoru během zápasu. Lasková. Paulenová. Přihrávka do druhé vlny, Kateřina Bušková si navádí balón, ale tahle přihrávka trošku přes nohu se jí vůbec nepovedla, respektive nikdo ze spoluhráček ji nezaznamenal.
A myslím si, že asi nikdo moc nečekal po výsledku 6-0. Po 25 minutách to bude v druhém poločase stále stejný výsledek. Dobrá kombinace Dlaskové s Pochmanovou, nakonec to vypadá, že z toho bude centr. Obránkyně Sparty, ještě odražený balón, ale Kotrčová nedokáže lépe spacifikovat a tak Spartianky musí začínat opět odznovu. Teď tam navíc dělala velký vítr v obraně Simona Novotná, která také za Pardubické nastoupila na hrací plochu. A 19 minut chybí do konce základní hrací doby. Aneta Pochmanová může začínat další akce, ale jak vidíte, není tam příliš prostoru. Člověka pak napadá otázka, proč takhle pardubické fotbalistky nehrály i v první půli. Takže tahle taktika zatím dobře funguje. Lasková. Centr na zadní tyč propadne, Anna Bárková ještě bude těžovat souboji Barboru Mrázkovou, ale bude z toho pouze aut Pardubic. Že by se teď Spartianky konečně dočkaly, Dlasková namířila balon pouze do Fialové. Pražienková následně odkopává. Tady dobré zdvojení, ale to byl jasný faul. Simona Novotná asi jasně přidržela. A ne tu Pochmanovou, ta se tady nezalekla souboje ani jedné proti dvěma. Sparta opravdu dobývá nedobytnou tvrz zatím ve druhé polovině zápasu. Bušková, Ringelová, následně pěkná kombinace, ale zase z toho nebude nic zajímavého. Byl tam pakt v pokutovém území, ale i z prvního pohledu to rozhodně nevypadalo na penaltu, byť tam k nějakému přišlápnutí dojít mohlo. To ale, že Anna Bárková bude v pořádku. Tu už Markéta Ringelová, která byla v souboji s Pražienkovou, ale neuspěla. Pardubické hráčky jsou na balonu možná ještě méně než první půli, ale zatím je to dobrá podívaná, tady Tereza Kožárová tak trošku neviditelná po příchodu na hrací plochu, ale je to spíš dáno tím stylem hry, jaký se hraje. Teď ještě další střídání na straně Pardubic. Se čtrnáctkou odejde Pavlína Hrobská a s pětkou ji nahradí Tereza Vodvárková. Ale
Kateřina Bušková tak teď zkouší vybídnout Paulenovou, která se prosadí a bude to přeci jen první gól ve druhém poločase, ovšem Radka Paulenová možná utržela nějaké to zranění při tom zakončení, ale vypadá to aktuálně, že by měla být v pořádku. Pochválit musíme tenhle dloubaný balón Paulenové a pokárat rozhodně střináckou Andreu Matějkovou, protože ta byla úplně nedůrazná v tomhle souboji, který nakonec pro Radku Paulenovou tedy znamená přeci jen branku. A přeci jen i v tom hlubokém bloku, tak ukázali Sparťanky najít recept na střelení sedmého gólu. Ještě přeci jen pokus o střelu, ale ani tahle se nevejde mezi tři tyče. Který míří na Anetu Pochmanovou. Hýlová by teď mohla otočit balon a to by měla být zajímavá pozice. Pardubice přeci jen budou moci skórovat, ale tenhle balon sice doletí za čáru, ale vedle branky, ale Simona Novotná tedy měla už třetí gólovou šanci Pardubic v dnešním duelu. A myslím si, že možná ani sami pardubické fotbalistky nečekali, že dnes budou mít tři gólové příležitosti tady na Strahově. Bohužel pro ně tedy ani jedna neskončila gólem. Ale rozhodně ta taktika druhého poločasu vychází hostujícímu trenérovi Kamilu Kozákovi lépe, jen o jedna obdržená branka a víc tým pardubických fotbalistech působí kompaktně, Sparťanky mají problém s rozehrávkou, hlavně v té finální fázi zkrátka není kolikrát kam přihrát, tohle byla další ukázka toho, co jsem teď zmiňoval. Pražinková prostrčí je na Novotnou. Tohle bude souboj, ve kterém bude důrazná Kateřina Kotrčová. Která zase vhodí zpátky na brankářku Křižňák. Bárková. To je vlastně úplně nejmladší hráčka Sparty dnes na soupisce. Ročník 2005. Příležitosti už ale dostávala i v předešlých momentech. Čank tady na centru je na Ringelovou. Ta by se ráda dočkala také úvodního gólu pro sebe v dnešním zápase, ale zatím ji není vůbec přáno. I když hodně bojuje, běhá, rozdává přihrávky svým spoluhráčkám, tak ona sama zatím na svůj gólový zápis dnes čeká. Tady nechybělo moc, aby to už Ajtlí dokázala usměrnit balon na bránu. Bušková. Bárková vedle ní to zkusí a zkusila to velice dobře. Liška Krejčí, ale se zlobí na své spoluhráčky, jak mohla dostat Kateřina Bušková za vápnem tolik prostoru, respektive, pardon, Anna Bárková to byla, která pálila na bránu.
Nový kop, který míří do pokutového území a bude znamenat branku Anety Pochmanové. Která se k tomu balónu dostala hodně ze štěstím, ale byla tam připravená dobře. Sparťanky tady přeci jen vedou 8-0, což je výsledek, který se strašidelně už přibližuje tomu dvojcifernému skóre. Tady vidíme ještě jednou tu situaci, jak golmanka Krejčí, tak další dvě obránkyně nestačily zasáhnout ten balón. Aneta Pochmanová nastavila pravou nohu a připisuje si také první gól v dnešním zápase pro svoji osobu. V 81. minutě tedy Sparťanky vedou s ženami Pardubic 8-0. Pardubice to hned zkouší dlouhým nakopávaným balónem, kde Čank sice má problém, ale byl tam pískaný faul na americkou hráčku. Protože teď to tam Sparťanky zase mají nějakým způsobem prostupnější na straně Pardubic. Nad Lasková vybojovala další roh a vzpomeňme si, z jaké standardky padl ten minulý gol před malou chvílí. Anna Dlasková, tady z levé útočné strany, balón propadl až k Pochmanové. Tady byl vidět ten důraz, jak jsem už jsem zmiňoval u Veroniky Hýlové, ale nestačil teď k odebrání balónu. Barková, Čank to má dobře na levou, ale kousek vedle levé tyče Elišky Krejčí zamířila americká hráčka. Lauren Čank. Hra má v letošní sezóně zatím jeden úspěšný zásah. Je minulé ve 20 duelech dala 4 góly. Tak ve Spartě už působí od sezóny 21-22. Pokud sledujete naše přenosy, tak už víte, že většinou naskakuje v základní sestavě, dnes teda z lavičky. Pěkná zpětná přihrávka na Paulenovou, ještě Tereza Kožárová a bude to přeci jen 9-0. I tahle ostrostřelkyně se přeci jen dočká, i když ona dnes, jak jsem zmiňoval, nebyla příliš vidět. A dává svoji 15. branku v letošní sezóně a to je teprve její 9. zápas. Minulé sezóně v dresu Slávie dala 13 gólů a dokonce v sezóně 2021 34 branek. V dresu pražské Slávie Tereza Kožárová, dnes tedy 15. branka za Spartu. V této sezóně v 9. startu velice dobré číslo. Jsem zmiňoval, jsou to vždy takové hluché pasáže ze strany Pardubic v obraně, protože i teď padly ty 3 góly za 8 minut, v rámci první půle 3 góly v závěrečných 6 minutách. Takže Pardubice si vždy vyberou takovou slabší chvilku, ale v konečném součtu to bohužel pro ně znamená výsledek 0-9. Na druhou stranu nebudeme hrát překvapené, není to nic, co se asi úplně nečekalo, že Sparta vyhraje vysokým rozdílem. Přeci jen už jsem zmiňoval, Pardubice mají 0 bodů. Sparta to je dlouhodobě elitní tým společně se Slaví. Potom se k ním do konkurence v posledních sezónách přidal také Liberec a Slovácko už tam patří dlouhodoběji. A zatím to nejsou týmy, které by promlouvaly do té top dvojky. Tam je pravidelně Sparta Slavia. V posledních sezónách, ale tedy úspěšnější Slavia, o tom už jsme si říkali. Promiň.
Posledy, jak se spartianské ženy radovaly z titulu v sezóně 2021. Od té doby dvakrát tedy slávistky brali titul. Sezóna 1920 patřila také Slávy, ale předtím zase dvakrát Spartě. Ale můžeme si říct, že v posledních čtyřech sezónách tedy třikrát brali titul fotbalistky Slávie. Je tak v posledním ročníku i pohár, takže není tady sporu o tom. Takže Spartianky jsou zkrátka teď lehce za Sláví v posledních sezónách. Pardubice rozhodně můžou stavět v příštích zápasech na určitých pasážích tohoto zápasu, kdy nehráli opravdu vůbec špatně proti Spartiankám. Tohle ale bude hodně zajímavá možnost. Lasková prodlužuje, ale ten balón se odrazí od země nad břevno. Tak tohle byla veliká smůla pro Anu Dlaskovou. Ale přiznám se, že už na první dobrou jsem tak nějak očekával, že ten odskok od umělého trávníku bude přes branku. Tady to vidíme ještě jedno, velice šikovné zakončení. Ale ten balón by býval musel skočit dříve, než před malým vápnem. Uvidíme, jestli Spartianky dokážou dát i nakonec ten desátý gól. Moc času už k tomu nemají, 3 minuty. Bývají do konce minuty 90. Nemyslím si, že by tady hlavní sudí Tereza Strejcová měla nějaký velký důvod nastavovat větší počet minut. A dále rána Radky Pavlanové se nevejde mezi tři tyče. Krejčí až teď posílá dlouhý balón, tam se srazily dvě hráčky, ale vypadá to v pořádku s Veronikou Hýlovou. Čank. Polcarová. Dobrý balón na Kotrčovou, ta byla sice trošku přidržována, ale bylo to zase takovou intenzitou. Pochmanová. Kotrčová, Pochmanová a také Bušková, hodně rychlá kombinace Spartianek. Kožárová přiklepává a Polcarová nedává desátý gol. Krásný zákrok Elišky Krejčí. A také musíme pochválit tu pěknou akci Sparty na jeden dotyk. Ještě Paulenová centruje, Kožárová nedoskočila, Polcarová bude mít možnost. Ještě odraženého balónu, poslední minuta a půl. Tady rozhodčí ukazuje, že se pískat nebude. Bárková a Pochmanová teď rozehrají. Možná jednou z posledních akcí dnešního utkání. Bárková, Pochmanová, Bušková. Bušková neprostrčí ten balón, ale Bárková ještě z druhé vlny bude bojovat o míč, zatím je důrazná a úspěšná. A podržela ten balon pro Spartianky ve chvíli, kdy se rozběhla poslední minuta základní hrací doby. Tak střelí Sparta tu desátou branku nebo nikoli? Mušková to má na střelu, ale zvolila centr na zadní tyč a Tereza Kožárová završí přeci jen desátým gólem tenhle zápas, je její druhý gól v tomhle utkání. V obou případech se tahle důrazná útočnice trefila hlavou. A hráčka ukázala, že opravdu jí nedělá problém odlepit se vysoko od země a skvěle zakončit.
32-letá hráčka pražské Sparty. A teď budeme čekat, jestli náhodou už Tereza Strejcová zápas také neukončí, protože nemá asi úplně valného smyslu v tomhle případě nastavovat. A je to tak. 11. kolo první ligy žen v rámci utkání Sparta Pardubice skončilo. I když to dlouho vypadalo, že ten výsledek 6-0 z poločasu možná zůstane, tak nakonec v poslední 16 minutách nasázala Sparta další 4 góly. Ty se teď společně můžeme podívat. Tohle je ten první gól Radky Paulenové, který znamenal tedy vedení 7-0. Tohle je 79. minuta a gól Anety Pochmanové po rohovém kopu, kdy to tam k ní propadlo zcela zdarma. No a následně už přijdou jen dva góly Terezy Kožárové. Které tam zaznamenala tady ještě tedy ta šance a dorážka Terezy Kožárové hlavou. A Sparta přeci jen v poslední minutě vstřelila i tu 10. branku, skvělý centr Kateřiny Vůškové a zakončení Terezy Kožárové, která dala druhý gól v dnešním zápase. Přesto ale platí, že Eva Bartoňová, která hrála jen první poločas s hetrikem, nejúspěšnější střelkyní Sparty. Vysoký výsledek se očekával, 10-0 je asi ukázkou toho, že Pardubice zkrátka nemají v tabulce ani bod a že Sparta je tým, který přeci jen bude bojovat o titul. To je od nás pro dnešek všechno. A pozveme vás také na příští týden, jak už jsem zmiňoval, v sobotu od 14 hodin Slavia Sparta derby, na které se určitě všichni těšíme, takže rozhodně doražte, ať už do Měcholup na stadion, nebo tady k nám na zápasový stream. Přeju vám hezký zbytek neděle a zase příští sobotu naslyšenou.